Dobrý den, srdečně vás vítám teda u této mé přednášky. V tomto projektu tato část se jmenuje tedy, je to pracovní balíček VP1 a stavební a demoliční odpady a bude tomu věnovány vlastně ty čtyři přednášky, které teď zaznějí. Takže to je pouze tedy první z těch přednášek a je nazvaná teda možnosti zvýšení využívání recyklovaných nebo recyklátů ve stavebních konstrukcích nebo ve stavebnictví. Ta část je rozdělena vlastně na dvě podčásti. Jednu z nich tedy řešíme my u nás na strojní fakultě a druhou profesor Hela na fakultě stavební Vysokého učení technického v Brně. Takže já bych k té první části, která se zabývá spíše tedy vlastně produkcí a nakládáním se stavebními a demoličními odpady. To bude první část té přednášky, druhá část přednášky potom bude možnosti využití recyklovaného betonu a cihel při výrobě betonu. Nyní tedy k té první části nakládání se stavebními a demoličními odpady. Těch je samozřejmě celá spousta v katalogu odpadů, je to v celé skupině 17. My se tady zabýváme tím, co je tam nejmasivnější a tím, co lze nejlépe využít ve stavebnictví jako náhradu přírodních nerostných surovin. Předběhnu trošičku, pro mnoho je nepochopitelné, že se staráme o to, teda, abychom omezili těžbu přírodních nerostných surovin. Nevím, jestli je to pro vás to, co řeknu, překvapení, ale v České republice nebyl otevřený více než 30 let jediný lom. Ano? To znamená, stávající lomy dochází kapacita, představa staveb náročních liniových je s těma dálnicema podobně nejistá a třeba plánovaná vysokorychlostní trať, na ní nikdo neví, kde se vezme stavební kámen. A tak to je jenom taková malá poznámka. Proto je tedy snaha stavebních a demoličních odpadů co nejvíce vracet do stavební výroby. Nejvíc takové zajímavé jsou tedy ty betony, cihly, keramika, to je ta 1701, a potom velká skupina je výkopová zemina a kamenivo, které nemá nebezpečné vlastnosti. To znamená, my se zabýváme tím, co lze tedy využít. Pro vaši představu tady máme tedy, já se podívám, tady je snad tenhle. Ano, tady máme produkci v každém roce od roku 2007 stavebních a demoličních odpadů. Ta čísla zezadu asi nejsou vidět, ale říkám, je to od 14 milionů tun ročně do asi v současné době těch 20 milionů tun ročně. Tedy je to víc než polovina produkce odpadů v České republice. Z toho jsou největší, tedy ty červenohnědé sloupečky, to je výkopová zemina a kamení. Vidíme, že to roste poměrně silně. Je to závislé právě na stavbách těch komunikací a podobně. A druhá skupina, to jsou ty modré a to je vlastně beton, cihla, keramika, které jsou zvláště vhodné jako náhrada toho kameniva. Další část, tedy, nebo další slide vypadá podobně, ale je to jenom tedy zdání, ukazuje to v procentech. Kolik procent té, které složky je ve stavebních a demoličních odpadech. Vidíme, že Česká republika, je to podobně i ve všech zemích Evropské unie, když je tam třeba o nějaký 10% míň, že v České republice je vykazováno zhruba 70% stavebních, teda 70% výkopových zemin. To se podílí tedy na stavebních demoličních odpadech. Další velká skupina, která se podílí 20 až 25%, jsou beton, cihly, keramika. Ty zelené sloupečky, to je ostatní,
stavební odpady, spíše staveniční odpady. S nimi teď ta nová vyhláška trošičku pohnula směrem k tomu, že je nepůjde tak jednoduše využívat a myslím si, že velká část, protože toto je vlastně ještě podle staré legislativy posuzováno, že velká část těch staveničních odpadů teď v těch nových letech tedy zmizí. Zase jsem něco špatně stiskl. Pokud se podíváme, jakým způsobem je s těmi odpady doteď nakládáno, tedy v letech 2007 až 2020, vidíme, že ty zelené sloupečky představují recyklace, ty žluté sloupečky znamenají uložení na povrch zeminy nebo na povrch, to znamená de facto rekultivace skládek, různé tedy stavby, jakoby typy těch zásypů a zabezpečení, technické zabezpečení skládek. Nyní podrobněji k té skupině, tedy, která má potenciál nahrazovat přírodní nerostné suroviny. To znamená 1701 beton, cihly, keramika. Jak už jsem říkal, jsou tedy primárně schopné nahradit plnivo ve betonech do jisté míry, tedy, jak uvidíme dále. Co se týká tedy pevnostní vlastnosti, tak samozřejmě přirozeně je daleko kvalitnější betonový recyklát než cihelný recyklát a v současné době je využití tady těchto materiálů jako plnivo do betonu poměrně minimální. Je to dáno platnou evropskou legislativou i na to navazující českou normou. Velice zajímavá se v posledních doběch ukazuje velmi jemná frakce cihelného recyklátu. On vzniká jakoby nežádoucí část, ale až v té frakci toho tolik není zase, ale pokud se tam použije tato malá frakce, tak se dá říct, že tento materiál podporuje vlastně solidifikaci, to znamená de facto kvalitu toho vyrobeného materiálu. A speciálně i cihly jsou potenciálně velice zajímavý materiál. Pro názornost tady máme udělaný takový jednoduchý obrázek, kde vstupní materiál tedy je beton, cihly, keramika a podobně. A to, co lze z něj vyrobit. Klasický betonový recyklát různých zrnitostí, směsný recyklát či cihelný recyklát. Toto lze, někdo by řekl antuka, toto lze opravdu z tohoto vyrobit. Bohužel tedy v České republice v důsledku nižší poptávky zatím tato technologie neexistuje, která by toto dokázala vyrobit. Toto je vlastně záběr z jedné velké vídeňské recyklační firmy nebo spíš takřka továrny. A pro představu tento recyklát se třeba z něj vyrábí směsi na zelené střechy. Z hlediska množství vidím, že to modré jsou betony, tady to nahnědlé jsou cihly a toto je směs cihel a betonu, tedy skupina 170107 bez nebezpečných vlastností, podotýkám. Když se na to podíváme opět v procentech, jak to vypadá, tak zjistíme, že vlastně ta skupina těch směsí, to znamená, že z těch staveb to jde ve formě směsi a už ne oddělené, se zvětšuje. Je vidět, že toho betonu je pořád tak plus minus stejně, těch cihel spíše ubývá, což je škoda a všechno se to dává sem. To je problém selektivních demolicí ostatně, nebo které by měly být selektivní, tomu bude věnována příští přednáška, takže já tam do toho nebudu zabíhat moc, jenom opravdu je nutné, aby ty materiály byly pokud možno odděleny, aby této směsi nebylo zase až tak moc. Co se týká možnosti substituce tady tohoto materiálu, tak ta substituce je určitě možná, protože tady se v republice vyrobí zhruba 10 až 11 milionů kubických metrů betonu a na to je potřeba asi 16 až 18 milionů tun nějakého granulátu, tam přírodní kamenivo.
Z toho tedy, co jsme ukázali, lze zhruba 30 až 50% za jistých podmínek použít recyklované betony, to znamená 1 až 2,5 milionu tuny, což by mohlo činit tak 10 až 30%. Já mám tady takovou křivku, která je tedy datována, ty údaje o produkci stavebního kamene hnědý a štěrkopísku žlutý jsou z České geologické služby. Tady to zelené produkce, tedy recyklátu, je vlastně z databáze Cenia a vidět, že toto všechno jakoby mírně narůstá, ale velmi bych řekl příjemně pozitivní asi poslední graf, který vyjadřuje míru, jaké procento na trhu s minerálními granuláty zajišťuje tady ten recyklát. Zjišťujeme, že je to že to začalo na 4% a v roce 2020 se to dostalo na 16%. Nyní tedy už stručně se vyjádřím k možnosti tedy využívání těch recyklátů v betonových směsích. Jak betonový recyklát má řadu nevýhodů, ano? Tak vidíme, že má velkou absorpci vody, 4 až 9% cihla a dokonce 25 a vytváří i jemnou složku, která je nevýhodná teda, nebo u jemné složky je tam vlastně ta nasákavost ještě větší. Jsou tam škodliviny, které se nesmí dostat do betonu, zejména síran vápenatý, jako sádra, chloridy, tedy soli různé, zejména tedy chlorid sodný, jako posypový materiál, oxid hořečnatý, který se mění na hydroxid hořečnatý a také třeba je tam reaktivní, tedy kysliční křemičitý. V důsledku toho všeho dochází k rozpínání betonu a jeho praskání. Existují nějaké receptury, které povolují omezené množství využívání recyklátů. Jedna teda je jakási receptura, která říká více než 90% betonového recyklátu nebo typ B, aspoň 50, jsou tam různé směsi. A vidíme, kolik se smí podle té evropské normy použít recyklátu v tom betonu. X0 je typ betonu, to znamená pouze do vnitřního prostředí. Na to nesmí přijít voda, nic. XC1, C2, tak to může být trošičku smočené. Ale potom, když tady vidím další třeba mrazuvzdornost, jenom trochu betonového, u těch ostatních vůbec nic. Takže tam je to omezení a je potřeba provádět nějaké zkoušky. Já bych si tady tyto hodnoty, kolik asi nebo jaký typy tam jdou, trošičku přeskočil. Spíš tady je vlastně podle české normy, česká norma je na výrobu betonu, je to takzvaná doplňková norma, která doplňuje tu 206 a tam jsou možnosti využití recyklátu a je vidět, že můžu mít tedy jeden typ kameniva, kde musí být víc než 90% betonu, méně než 10% střepu nějakého keramického, ostatní minerální méně než 2%, méně než 1% asfaltu a další příměsi. Ten druhý sloupec se týká cihelných recyklátů. Minimální sypná hmotnost by měla být toho betonu asi 2000 kilogramů na kubický metr s určitým rozptylem. Ve srovnání třeba německé normy povolují to trošičku víc, povolují využití vlastně 45%, ale víceméně ve všech typech, což je tedy výhodné, zejména s ohledem na ten mráz. A třeba ve srovnání v Holandsku, které je známé typickým používáním těch recyklátů, tak vlastně na to oni mají normu, jak se k tomu chovat, k tomu betonu, když je tam víc než 20% recyklátu. A pokud je ho tam míň, tak se řekne, že to je beton z přírodního materiálu a tím to končí a je to uzavřené. U nás to tady toto nejde. Nedá se říct, že by stavby teda tam nějak moc padaly. V Dánsku je to třeba podobné, jak podle naší normy. Vidíte, že jednotlivé státy mají nějaké hodnoty, dejme tomu, kolik tam musí být
pokud tam mají toho drceného betonu, tak to musí být 95% nebo 90, měrná hustota 2000 až 2200, absorpce někde je daná a někde ne, obsah jemných částic v tom kamenivu je taky někde daná, někde ne. Naše česká norma 73, 24, 40 hovoří o tom, že zná tedy betony s betonovým recyklátem, to jsou RCC, RB z cihelným RM mix, případně s lehkými látkami. Vliv na ten čerstvý beton, když se to vyrobí, ano, aby jsme si uvědomili, že ten beton zase nemá tu kvalitu, tak je vlastně horší zpracovatelnost toho, to znamená, on má sníženou tekutost, zvýšený obsah vody potřebuje, aby se to dalo vytvořit, což je špatné, a příjemných frakcích se opravdu dost silně podílí tedy na to zhoršení vlastnosti. Co se týká poklesu, tak třeba beton s betonovým recyklátem má pokles vlastně pevnosti 4 až 20%, pokles modulu plasticity 10 až 30%. To je všecko de facto chybné, že nemělo by to být. Podobné je to třeba s tím recyklátem z cihly zase. A navíc pokud chci dostat beton, tedy který má aspoň měrnou hmotnost 2000 kg na kubik, což by měla být podmínka, musím bez tak využít přírodní recyklát. Tady byly nějaké předpisy, nebudu vás tím otěžovat, nebo vyzkoušeny nějaké receptury na pevnosti 20 až 25 megapaskalů 30-37, kde byl přidáván třeba popílek. Naopak tady byly zase přidávány jenom vlastně přírodní písek a nějaké recykláty. A závěrem tedy, pokud se podíváme na ty recykláty a současnou cenu kameniva, zjistíme, že pokud bychom nahradili třeba utěženého kameniva, to je ta modrá čára, recyklovaným betonem, pokud tam budeme dávat směs, tady je podíl, tak ze 150 korun na tunu u toho recyklátu se dostaneme na nějakých 400 korun na tunu při tom přírodním materiálu. U těch cihel je to ještě dominantnější, samozřejmě tady jsou ty přírodní materiály takhle popsány, třeba to červené, to je de facto drcené kamenivo, že jo, když to zaměním zase za recyklovaný beton. Jinými slovy tedy na závěr víme, že materiály vyrobené z recyklátu betony mají horší vlastnosti než z přírodního kameniva. Na druhé straně jako smysluplnost se ukazuje u betonových recyklátů, že lze nahradit 10 až 100%, u cihelných tak maximálně do 80% a jemné částice vůbec ne, tedy s výjimkou toho materiálu na tu solidifikaci. A ještě tedy k tomu, samozřejmě cílem toho všeho, nebo je potřeba se na to dívat s vědomím, že je tady obrovská spousta materiálu a jsou tady nerostné zásoby. Ty nerostné zásoby budou potřeba vždycky pro výrobu betonu. Nikdy z těch recyklovaných materiálů nepůjde vyrobit beton na mostní konstrukci. Nikdy. Vždycky půjde vyrobit jenom z přírodního kameniva. Ale je nezbytné uchránit to přírodní kamenivo právě pro tyto speciální účely a tam, kde mohu nahradit přírodní kamenivo těmi recykláty, je to vhodné nahrazovat recykláty a ty recykláty smysluplně používat spíše do směsí, než na mnohdy uměle vytvořené takzvané rekultivace pískoven. Kdybych já si závěrem dodal říct, není nic hroznějšího, když si někde čtu rekultivace pískovny někde v Labské nížině a cílem je návrat půdy zemědělskému půdnímu fondu. Co to znamená? To velké těžební ložisko zasypat odpady, zkasírovat to je úplně nesmyslný. Kde bychom ty odpady na to vůbec vzali a proč to děláme? Zbourejme tedy domy ve městech a nasypme to do té díry. Takže ta idea je špatná. Děkuji vám za pozornost i za trpělivost, že jsem překročil trošku. Já
Já vám moc děkuji. A ještě bychom měli na vás jednu otázku, jestli můžete v rychlosti. Dle grafu ve vaší prezentaci je vidět výrazný nárůst stavební činnosti v roce 2015. Souvisí to s větší výstavbou dálnic v tomto roce? Já to řeknu asi jak třeba před mnou. Já na to bohužel neumím odpovědět. To jsou data, která jsme převzali z CENIE. Vlastně zdali je to tímto způsobené, je možné, že to je způsobené samozřejmě tady tím, protože se opravdu stavělo a já mohu říci, že CENIA ta data velmi pečlivě tedy kontroluje zpětně, aby se tam nedostalo nějaký nesmysl, když ještě v době to nedělala CENIA a dělala to jiná instituce, tak se, protože se v jednom výkaznictví dávaly odpady v kilogramech a v jednom se dávaly v tunách, tak v tom jednom výkaznictví tedy zaměnil ve Středočeském kraji někdo tuny za kilogramy, načež tedy narostl produkce keramických odpadů tak neskutečným způsobem, ale to jsem přesvědčený, že toto ne. Takže ono to asi bude souviset s výstavbou dálnic a podobně. Ono i třeba jeden tunel pořádný, když vezmeme třeba, když se staví, tak nadělá těch odpadů strašně moc. Děkuji moc.